teda takováhle židlička. Já jsem se kupala na Pink or Blue, vyšla mě na nějakou, na nějakých 1100 nebo tak nějak. Prostě nebylo to nějak drahý, čekala jsem to horší. A je super, že ta židla je rostoucí. Vlastně pak z ní máte i klasickou židlu pro správný sezení. Takže tuhle židlu pak ve výsledku můžete použít i třeba jako psacímu stolu, protože vy si nastavíte přímo dvíčku. Vždycky to tomu dítě si drží záda, doufám, že se nepletu. Pozemila. Doufám, že se toho nepletu, že mu tam dobře. Tak, tady máme první věc. Je, musíme to postavit, ne? Je. Tady máme šrouky, konstrukci, hlavně na to návod. Teď už to vysypu. Tady vlastně máte ty fotky, můžete a vidíte to, že mají i hezky narovnaný ty záda. Je pro vám prostě důležité. I dospělý na tom může sedět, jo? Takže to dítě to má na dlouho a hezky tam drží záda, takže prostě i počítač, prostě vám ta židla vydrží jako dlouho. Pak už třeba nemusíte mít v kuchyni, jo? Dáte ho právě třeba do dětského pokoje. A počítači, takže je asi návod. Ne. Ne. Asi ne. A tady? Ne. Tak toto je návod. Jinak my máme tady nějakou robu. Ale já myslím, že všechny ty židličky jsou jakoby na stejný princip, takže... No, už to mám. Tinko, je to těžký. Takže co já mám dělat? Ježišmarja. No, tak asi si teda vytáhneme... To je to velký. Jedno. Což má být takhle. Takže dobře. A... Takový... Musím mít ta antitala. A toto je trošku složitější, takže uvidíme, jak to zvládneme.
Tak, židlička je hotová. Jako takhle je moc hezká, toto se dá prát, což je super. Už tam teda samozřejmě nemá ten pultík a vlastně v tomhle stavu je do 36 měsíců. A potom se vlastně sundá toto a normálně to dítě používá dál. Tady s tímhle se dá jako, ani bych neřekla, že hezky manipulovat, ale každopádně prostě tady to na ty nohy si můžete měnit. Můžete si to prostě nastavovat podle výšky dítěte, ale my teda kdykoliv to děláme, tak musíme povolit jednu stranu a dělali jsme to hodněkrát, protože jsme se na to snažili přijít, aby jsme to udělali tak, aby tady nečouhaly ty šroubky, jenže když jsme to tam dávali ze zadu, tak zase tady byl prostě strašně krátký prostor, ani tam nebyl prostor na ty nohy. Takže toto mi přijde jako nedořešený, vůbec to tady nevypadá hezky, ale to už je maličkost, že jo, a teďka to má Katarinka na tuhle výšku a pak to vlastně můžete předělat. No, pásy se dají totiž taky odendat, tuším, jo, je to tam na šroubek, takže to pak jenom, až bude dítě starší, odšroubujete. Toto, jak jsem říkala, se dá prostě normálně prát. Tady jsme to taky připevnili, to taky normálně sundáte a takhle jednoduše prostě má dítě i pásy. A toto tam teda mít nemusíte, ale je to samozřejmě pro dítě pohodlnější, takže a dá se to prát, to je asi nejdůležitější. Jdu teďka zkusit na stůl, jak to tam bude sedět. A hlavně, jak teda bude moc být u stolu. Takže vlastně to dítě takhle sedí u stolu. Víc to teda nezastrčím. Ale to asi, ne, nezastrčím to kvůli tomuhle, no. To nevadí, tak to budu dávat do boku, kdyby mi tady překážela. Každopádně teda to dítě takhle hezky sedí u toho stolu, takže už ani žádný pultík nepotřebuje. A prostě, vemí to. Jde sem. A prostě hezky může sedět u toho stolu, takže to pak s ním hnedka vyzkouším. U Katariny já jsem tady dala včera ten běhoun, je blbý, že ona mi ho stahuje, takže ho stejně asi budu muset dát pryč. Uvidíme, no. Asi ho budu muset dát pryč nebo minimálně nějak zkrátit, ale asi půjde pryč rovnou. Jsem mám chtěla na to, že Katy vždycky chodila k jeho provokovat a ona zrovna odešla. Každopádně jsem teďka udělala snídaní. Tady ty zapečený rohlíky tentokrát. Toustů moc nemám, takže jsem udělala rohlíky, kterých jsem se potřeba zbavit. A zjistila jsem, že toto opravdu jde do myčky, takže je to hrozná výhoda, protože ten zaschlej sýr a tohle všechno, to prostě. No, já jsem si tam dala teda pizza koření a ještě jsem stále neumila toto, ano, od včera. Včera jsem si k tomu nějak nedostala. No a mimochodem dodělala jsem snídaní ve 12. I takový dny jsou. Katinka už půjde spinka za chvilinku, ale asi ještě vyndám myčku, než půjde spat, protože ještě nevypadá teda. Mimochodem Katy se naučila vylízat na sedačku a je to docela průser. No, tak se na to podívej, to je pro Lukáška, ale. Takže se můžeš jenom podívat. To dostane Luky k narozeninám. Pro mě teďka přišel manžel, a jsem na něco podívat a já vám to musím ukázat taky. Protože, jestli se to někomu stalo, nebo zajímalo by mě, jako jestli by někdo třeba tušil, co se mohlo stát, ale. Nám se prostě, manžel si všiml, že tady je nějaká pěna, jo, všude je tady prostě pěna, v tomhle je pěna a je to tady z tohohle, tady z té šlehačky na vlasy od milkshakeu, jako já mám strašně ráda, takže mě to štve, takže to tady předáváme do skleničky, snad to vydrží, ale tady se udělala někde, kde jsi to říkal, tady je někde dírka. Malička, ale na kavičku nebo ty to. Ale si chceš tak ještě jednu chvíli říct toho udělat a to tam drží. No, tak musíš si uporat, to nedošáhne. Tak prostě jedna tady je. Prostě vidíte toto. Tak tady z téhle dírky to prostě postupně ucházelo. Jenže nejhorší je, že já prostě nevím proč. Protože na to se prostě vůbec nešahá, jako vůbec, to tady leží a já to málo vyberu, protože na to zapomínám. To je vlastně kondicionér bezoplachovej a zapomínám na to, takže prostě nechápu.
A tím, že to vytýkalo pomalu, tak asi dlouho, ale i tak, jako já jsem na to vůbec nešahala, tak jak to mohlo samo prasknout. Tak dlouho, když jsem tady byl. Tak, jdu teďka momentálně něco objednat z AliExpressu, aby mi to došlo, mě to většinou chodí tak za 3 týdny. A chtěla jsem vám dát tip na šatičky, protože tyhle jsou absolutně nádherný, nevím, kdy to vydám, ale ještě to určitě stihnete. Dám vám tady fotku Katarinka, přesně tady ty. Měla na narozeninovém focení a ta kvalita je úplně nádherná, jsou fakt krásný, bohatá sukně, vypadají opravdu draze, mamka mi nevěřila, že jsou za nějakých 379 korun, moment, zlomím televizu, ale jsou opravdu za 379 korun, jo, jakoby některý jsou za 311 a na výběr právě máte buď takovýhle, ty jsou bez rukávů. No, jakoby ty jsou jenom takhle na ramínka, pak jsou ještě takovýhle bílý, ty můžete mít i jako svatební, protože fakt jsou nádherný, jako fakt. Takovýhle, ta mašle mimochodem je tam nasazovací, takže tam ani nemusí být a je k tomu i krásná čelenka. Tady máte červený, což právě jsou super i na Vánoce, určitě skvělý tip. Pak jsou tady, tady ty máme my, ta čelenka je k tomu taky úplně nádherná. Takovýhle růžový, takovýhle bílý s vykrojenýma zádama. Tady právě vidíte, že mají takový ramínka nebo rukávy. Takovýhle červený se zlatým. Já kupuju tyhle, jelikož budeme mít focení do zelené. Já jsem si taky objednala zelený, takže já kupuju tyto. Takže doufám, že vlastně, když je to od stejného prodejce, takže budou hezký, dám vám určitě vědět. A pak tady červený zase se zlatým, taky super na Vánoce. Pak je tady černá se žlutou. Růžový, bílý, růžovo-zlatý, opět jiný červený bez mašle a takovýhle, takže na ty Vánoce doporučuju třeba tady ty nebo tyto, i tady ty s tou zlatou, takže já beru tyto a ještě beru Katarince teda, tady můžete vidět 378 korun, poštovní je 38 korun 80, teďka je tam nějaká 35% sleva koukám a za 15 dní, když bych to chtěla mít doma, tak je to 251, mě to chodí většinou do 3 týdnů, budu doufat, protože jinak to nestihneme na focení, ale fakt to snad půjde, když ne, tak si prostě vezmu jiný hadry. No a pak ještě beru Katarince tady tu sukínku a tady tu čelenku za 75 korun. Jinak teda já tam budu postupně potom brát i tady různý hry. No, mám tam prostě spoustu různých kravin. Já vám chci ukázat ještě nějaký ty hráčky pro děti, takový tip. Je to jak skvělý kostým Olafa, já jsem ho nakonec letos nebrala, chtěla jsem na Halloweena, ale až budem slavit halloweenský party, tak potom. Tady mám právě i dekorace, nakonec jsem to nebrala, tady mám něco do objednávek, tady ty sukinky jsou nádherný, taky jsem nakonec nebrala. Tady to je úplně perfektní, za 25 korun, free shipping, tak to já tam ještě hodím. To jsou 3D pucle prostě, takže to jí tam ještě hodím. A tady to je za 62 korun. Sice je teda poštovní 274, ale jsou to krásný pucliky normálně v plechové krabičce. Takže doporučuji spoustu čelenek, já tady mám i nějaký plavky v košíku. Takovýhle ty různý ozdobičky jako originální, my pak budeme kupovat toto, ale ne teďka, za 60 korun jako úplně perfektní. Takže na stromeček, nevím jestli teda letos, nebo třeba až příští rok, nebo to, je to teda dřevěný. A je to moc krásný, takže nevím, jestli to budeme kupovat letos, přece jenom je to pár korun, ale uvidíme, jako jestli by mi to vůbec stihlo přijít, teď to objednávat nebudu. Pak tady máte tady ty adventní kalendáře a toto je super hračka, to vlastně děti skládají, 382 korun a doprava zdarma, vypadá to moc hezky. Tady takováhle sada na čištění zubů, jak se starat o zuby, tak to stojí 73 korun a poštovní 18, to je super. Tady ta knížka je skvělá, tu Katarinka má 39 korun. Koš do vany 102 korun, takovýhle kameny 129 korun, to jsou takový senzorický nebo hmatový prostě, 122 korun a 9 korun poštovní za talíře krásný. Jako fakt je toho tady spoustu na plastelínu, 121. Takže na AliExpress se určitě podívejte a vypadá to, nebo ty věci jsou jako kvalitní, já jsem z toho taky objednávala hračky. Už minulý rok, takže já určitě pak ještě budu brát tady ty ozdobičky a tady ty hračky, co mám v košíku, prostě postupně. No a teď teda k tomu tipu, co jsem vám chtěla dát, tak jdeme na tiply. Já tady mám svoje odměny 63 korun momentálně k vyplacení
ale ukážu vám, za celou dobu už jsem ušetřila 660 korun. Tady vlastně vidíte všechny ty odměny a vidíte, že z AliExpressu prostě to byly částky třeba po, já nevím, tady jsem platila 22 korun, tak to bylo 0,53, 17 korun, 0,35, 208, 5 korun, ale ono se vám to jako naskládá. Takže, teď vám ukážu, jak vlastně Tiply funguje. Klasicky se buď přihlásíte nebo zaregistrujete a jdete, tady si vyhledáte obchod, já jdu na AliExpress, ten má až 10% nákupu. No a teď úplně jednoduše dám nakoupit, ono mě to přesměruje na AliExpress, musí tam být tady to přesměrování, ale to většinou bývá a jdeme do košíku, jdeme checkoutu a je to, je to hotovo. A na to se strava bacha, pokud je na AliExpressu uložená karta, tak prostě nepotřebujete žádný potvrzení platby. Takže je to hotovo, tady máte pak na výběr z toho, co vy máte vlastně v košíku, ještě spoustu různých vlastně takových typů, takže já se tady hnedka poukladám zase nějaký. A tady vlastně, když se vrátíme na Tiply, tak všechno proběhlo v pořádku a po dokončení nákupu mi připíšou odměny. To není úplně hned, ale prostě za chvilku se to tam připíše, tady mám třeba čekající, jo, co jsem nakupovala, takže tak. No jinak výplata je, takhle vám to ukážu a toto mi přišlo za celou tu dobu. No, je to asi možný. No a jako ono se to nezdá, ale ono vám to fakt jako ušetří hodně peněz. Takže já vám tady dám odkaz dolů do popisku, přes který se můžete zaregistrovat a myslím si, že dostanete k nový registraci 300 korun k nákupu, pokud se nepletu. Je to fakt jenom takový tip ode mě, ale jako úplně super. Jsem v zásilkovně, když jdu na balíček, pak jdu na balíkovnu a pak jdu k mamce pro ořechy a jdu dom. Já ráda využívám ty boxy. Tady tyto, tak si to rozpárovat a odevřít. Jeden balíček mám, ukážu vám to buď v autě nebo doma. Chci vám to ukázat, ale nevím, jak dlouho mi tam foták tady vydrží. Ať domů netahám z krabice, tak to hned vyhodím. Takže první věc je jenom jedna věc a to je tady ta vánoční ryba s bramborovým salátem pro Luckyho. Když tak vám to pak ještě doma ukážu víc, ale je to prostě vánoční edice od Falka a je to ryba s bramborovým salátem, už to bude mít třetí roky po jeho vánoční večeře. A druhý balíček je tenhle. Je to z Angry Birds. A to se hezky odevírá, to je super. A ten balíček je moc hezky zabalený, takže já to asi vemu a ukážu vám to trošku jinak. A nebo prostě nahoře je takhle nějaký dopisek a tady je nějaký druhý dopis, prostě je to teda Angry Birds. Pak je tady taštička, to jsem si teda přiobjednala. A pak tady jsou takovýhle, je to plný takových lístečků, krabice je moc hezká. A co jsem teda objednala, tak já nevím, jako jestli to můžu vyslovit, ale je to deodorant na, tady to, co je na obrázku, na to, co mají muži. Já nechci, aby mi to tady jako bylo blokovaný, jinak bych to normálně vyslovila. A slyšela jsem na to samou chválu, takže jedno je pro mýho švagra a jedno je pro mýho manžela. To mám dvě tady ty. Ještě tady někde mám, jo, tady. Pro bráchu olej na vousy, aby potom jako rostly, nějaký doping, takže to jsou tři věci a doporučuji určitě moc tuhle stránku. Já to chci právě někde vyhodit po cestě, ať to jako manžel nevidí, takže si to chci dát do kabele, doufám, že nebude mít potřebu zkoumat. Nebo takhle, on samozřejmě ví, že to budu mít pro švagra, protože je to taky neobvyklý dárek, nebudem se lhát, ale neví, že to mám i pro něj, takže tak a já prostě jdu
jedu ještě k mamce pro ty ořechy, balíkovnu teda tam jsem měla tu konzervu, takže mám všechno, vyhodím to hned. Hned to vyhodím do popelnice a jedu. Čekám, kdy mi ten mobil spadne.